Takže čo svým jmenem Hacker, Wenray, já vás vítám u tohle dalšího videa z hry The Division. Pane bože, jak já jsem sakra dlouho čekal tady na tuhle tu hru, ani se nedokážete představit, jak dlouho jsem čekal na takovou peckovní hru, jako je právě The Division. OK, to je asi ta hra, kde je prostě strašně moc otevřeného světa. Je to od Ubisoftu hlavně, aha, tak to asi nebude ta hra, kterou jsem si úplně těšil, no to nevadí. Neříkám, že jsem se na The Division netěšil, píš jsem na to byl zvědavý a jo, ta hra vypadá celkem slušně, celkem jako hezky, asi ji hádám. Jen mi zase sere, že dáme opět downgrade oproti tomu, co ukazovali na E3, tudíž jo, zase ta nasranost tam určitá je prostě. OK, pokud chcete ode mě vidět víc The Division, tak o víkendu bude klasický nějaký delší live v podstatě gameplay, já to budu naživo hrát a budu to komentovat, takže jo, to by mohlo být asi hádám super, uvidíme. No a hlavně, co tak nějak chci říct, že dneska v 6 hodin nebo v 18.00 na Twitchi, který je v popisku tady toho i každýho ostatního videa, bude livestream právě z The Division, protože jak se vývojáři mi prostě zpřístupnili to, abych to mohl natáčet a abych to mohl streamovat, takže jo, super, dneska v 6 hodin, bude v 18.00 na Twitch.tv/hackerone dohromady a dvě E na konci, tak tam bude právě livestream z The Division. OK, a to by bylo k základním informacím a teď se jdeme vrhnout na to, jaký já mám názor na The Division. A ještě než začnu, chci předejít s otázkám v komentářích. Tuhle tu hru nahrávám kvůli tomu, že mám přístup do bety a tato ta beta je o den dřív na Xboxu. Kvůli exkluzivitě prostě je to o den dřív ta beta na Xboxu. Takže takhle. Začnu vážně tím nejoriginálnějším popsáním, co tu kdy bylo. Ta hra je fajn. Jde o to, že prostě ta hra je fajn. Jako není to nic moc akčního, jedná se spíš o stealth, taktik, akci. Prostě musíte hrát takticky, musíte se schovávat, musíte prostě hrát tak, abyste co nejefektivněji získali prostě nějaký checkpoint nebo nějaký bot nebo prostě nějakou kořist nebo někoho zabili nebo prostě něco. Musíte hrát opatrně, takticky a takhle tak nějak nejlíp budete prostě procházet tou hrou. Ta hra funguje nejlíp právě, když hrajete takticky. Na jednu stranu musíte mít s kým hrát, protože pokud nemáte s kým hrát, tak tu hru si opravdu, ale opravdu moc neužijete. Pokud máte 3-4 kamarády, je to úplně ideální, je to naprosto luxusní a doporučuji si tu betu vyzkoušet. Zahrajte si s kámošema. Jo, když hrajete prostě ve 3, ve 4, je to super a ta hra je opravdu vážně super, funkční a opravdu mě bavila. A pak je tady ten problém, že pokud nemáte jak si moc kamarádů, nebo prostě kamarádi nemají moc peněz na to, aby skoupili Division, prostě nemáte moc s kým hrát právě Division, tak ta hra jako jo je fajn, ale už není tak super. Tý kooperaci vlastně tkví její kouzlo. Ta hra funguje v koopu tak dobře, protože je to sakra koop online RPG hra prostě a tam se počítá s tím, že vy budete hrát s kamarádama a budete hrát ve 3, ve 4, jo a v tuhle tu chvíli ta hra prostě funguje. Jakmile to hrajete sami, ne, ta hra nefunguje až tak tolik. OK, lidi, to je tak nějak všechno, co jsem na rychlost chtěl tady z toho videa říct, takže to je asi tak nějak všechno pro tady video. Snad se uvidím s váma večer na streamu, či odpoledne, to je jedno, jak chcete vy. A to je asi tak nějak všechno, takže se mějte hezky, užijte si zbytek dne a zatím čus.